Ahoj lidi, tady je Pishinger a vítejte u DMC alias Devil May Cry pod titulem Pětkou. A o této sérii toho moc nevím, ale udělal jsem si svůj domácí úkol a zjistil jsem, že tahle ta postava, za kterou budeme aktuálně hrát, je Dante, že je to nějaký kříženec anděla a démona se supersilou tak trochu od každého. Jeho specifické označení je Nephilim. Nephilim, tak se to myslím píšem. A taky jsem zjistil, že v předchozích sériích byl teda o dost starší, měl aj bílé vlasy. A do téhle hry ho teda omladili úplně stejně jako Tomb Raider, do té nové, co teďka bude vycházet. A jak si můžete teď zrovna všimnout, tak tu mám A Select B Back. Nehraju to na Xboxu, hraju to samozřejmě na počítači, ale mám k tomu gamepad. Protože si myslím, že by se to mohlo líp ovládat, což ještě nevím. Takže uvidíme. Tak jo, můžeme začít. New game. Human enemies are weaker and do less damage. Nepřátelé jsou slabší. Méně vás poškozují, nemlátějí tak dobře. Select this mode if you don't usually play melee action games. Vyber si tenhle ten mod, když obvykle nehraješ. Melee je... z blízky, jakože meč, sekera, prostě takyhle mlátičky. And just want to experience the story a jenom si chceš užít ten příběh. Zkusíme Nephilim, to je právě to označení pro toho Danteho, pro toho křížence. On má ještě bratra, a to na něj nevím, jak se jmenuje, to je taky ten kříženec. Takže jo, Nephilim. Would you like to see... chci vidět tutoriál, co mi pomůže. Ještě nevím, jak se mi s tímhletím bude moc hrát, protože mám ten gamepad v takové podivné pozici, protože to teď zrovna nemám moc místa. Mikrofon mám fakt blízko, ještě podložený, takže bude to obtížné. Doufám, že titulky pojedou. Yes, by close of trading Friday. No, you can't have more time. You know the terms, you know the consequences. No, this is not a veiled threat. This is a direct one. Should you fail to comply, the collapse of the economy will be on your head. I will make sure that you are stripped of power, shamed, and hated. Is that clear enough for you? Well, Friday it is then. You have a good night, Mr. President. Takhle se baví s prezidentem. To bych taky chtěl. So, did you get it, my darling? Over a trillion. Oh. Soon I will own everything worth owning. I will control the world through debt. I have absolute. The world is at last your bitch, as am I. Nothing left but to grab it by the hair, bend it over, and... What's the matter? What? What's the matter? A loose end. A loose end? What? The son of the traitor Sparta. Oh. Dante. Řežu mě. Him. He's still out there. The hunters will find him. They found Sparta and his whore. And when they do... I will rip open his chest with my bare hands and feast on his beating heart. To je hrozně chutná představa, že mě roztrhne hrudi jeho rukama a sežere moje tlukoucí srdce. Capcom a nějaký anděl. Ninja Theory. A další záběr na anděla. Fuj. To už mi přijde spíš jako ten démon. Démon.
Další, jednu ještě na nepřítel. Fuj. Co to bylo za chlápka? Je tohle nějaký intro do příběhu, nebo? Hunt him. Oh, co se v tom karavanu asi teďka zrovna děje? DMC, Devil May Cry, ano. Tibius training, training mode to practice chaining combos together. Training can be něco. Super tip. U Danteho to vypadá skoro jako u mě. The masked lunatic you saw there claimed to represent an organization called the Order. Now this group has claimed responsibility for several serious attacks in recent weeks. He is undoubtedly a traitor and a terrorist. And I, for one, am not for the death penalty. So, one way to do it. Illegally shoot the son of a bitch. This is Bob Barbas, just doing God's work. Dante! Get out of there! You're in danger! Jsem v nebezpečí? Oh. Je tam nahatý, jenom podle toho pohledu asi jo, že? You were careless. You left a trail. Now he's on to you. What are you talking about? Who's on to me? The Hunter Demon. He's here. Radši bych si měl hodit trentle. A tady je nějaká... Dante, neumí ani mluvit. Ale žvádu mi pěkně. You're gonna have to fight your way out. Náhodný skály tu vylízají z moře. Proč ne? Nahatej. Shit. Back in limbo. Bad day for a hangover. Souhlasím. Get your filthy fucking claw off my trailer. Oh. Docela se mi líbí, jak tu tak prolítají ty předměty, aby zakrly to, co nikdo nechce vidět. Možná, že někdo chce, já nechci. Nepotřebuju. No vidíš, to už si dokonce i oblíkl. Tyjo, jak jsi stihl zavázat boty? Dlaže by byly zavázané ony, jenom na zůl. To dělám rád. Šetří to čas. Lezr Stygian, ani netuším, jestli to přesně čte. Prostě nějaký slabší démon. Druh démon. Let's go. Tak jo, jdem na to. Vypadáte fakt hnusně. Oh, hacker combo. Haha, vedle. Pauza. Oh, to je celkem lepší. To je lepší na víc nepřátel. Protože se roztočí a rozseká všechny okolo. A? Oh, projď se se mnou, kámo. To je taky dost dobrý. Tak, pauza a teď vás všichni rozsekám. Cívni. Koukám, že tu dostávám nějaký červený lepky. To je ještě skóre. A další. Další tihletí nejslabší. Jo, right button to evade. Já vím.
New item found. White orbs. Slain enemies release white orbs which fill Dante's upgrade bar. Each time the bar is filled, Dante can unlock a new ability via the upgrade shop. Takže když tohle to padne z nějakého nepřátele, tak je to prakticky prostě upgrade. Musí se to vzít nějaký upgrade. Ne, kecám. Red orb. Slain enemies release the orbs which can be spent. Jo, tak tohle je, jak jsem říkal, kdyby skóre, ale za který si teda něco kupujete. A ten bílej naplňuje se, teď to nejde vidět. Teď to taky nejde vidět, musím ho zabít. Tady vpravo je tam takový kruh. Ano. A když je ten kruh naplněný celý, tak mám jeden upgrade, teprve potom. Ne za jednu tu lepku bílou, která jsem si myslel, že jakože nějak náhodně padne. My guns? Moje zbraně. Na čem to tam visí? Vedle idiote. Oh, no escape. To si nemyslím. Já se právě, že ty pokusím. Oh, tenhle karavan mě asi rozmáčkne. Ne? Dobře. Wow. Rychle. Yeah, a takhle se to dělá. Proč to nechal tu podprsenku, to se taky mohla hodit. Ebony, Ivory, I miss you girls. Ebony and Ivory. Pěkný úplně. Vypadá, že je neprůstřelný. Matos, nějaký lítající andělo-démon, protože měl rohý křídla, tak nevím, co si o tom má myslet. A je dost nechutnej. To můžu říct. A jsou, oh, ne! Opravdu, oh, tak tohle bylo teda ještě lepší. Spavnulo mi to fakt na pěkným místě. Lepší to být nemohlo. S těm mohla kameru ještě bojovat. A vždycky kameru točím na druhou stranu, jak bych chtěl. Šla to, nechám kameru, aby fungovala tak nějak sama. Tady ještě jeden, že jo. Oh, a tady jsou další dva a ty pozemní tady. Potvory. Démonský mrchy. Počkat. Co je s touhletou popelnicí? Oh, rozbiju a dostanu za to ty červené orby, výborně. Takže zkusíme kombo. Teď. Oh, to nechci bol. To měl chcípnout, taková škoda. Chcípni mrcho. Ústa, předostla. Ne, nezaměřuj mi ty klubečky tady dole. Škoda, že to má auto-aim tady ty zbraně. Oh, oni můžou ublížit i vlastním. To je dost dobrý. To se určitě bude hodit. Nejspíš někdy v průběhu hry. Tomu jsem se vyhnul? Dobře, já. Počkat, s tímhletím posledním zkusím nějaký kombo. Cipl, ne. To je škoda. Tak, co s tebou? Musíme zastřelit. A je po něm slomou chcípání a přilítání orbu. Hele, pavouci. Chcípněte, a? Orby zdarma, to beru. Co automat? Ne, s tím nic neudělám. Dante. Ano. Don't shoot. My name is Kat, I'm not a demon. I'm still in the real world, you're in limbo. How come I can see you clearly? I'm a medium, a psychic. I can phase into limbo and communicate with you. I can see you, talk to you, but I'm not actually in limbo with you. If I pull the trigger? I'll die. I'm risking my life here. To byla škoda. I want to help. Nech žít. Kdyby nás chtěla zabít, tak už to udělala. Kdyby nám pomáhalo, kdyby nás chtěla zabít. Ale že něco plánuje v budoucnosti. Asi nemám na výběr. To je kolotoč nebo co to sakra? Pochybuju, že... to zabavní... Molo vypadalo takhle i předtím, než jsem se dostal do limba.
To je ten název této dimenze, anebo... Čeho? Nějaký chudák napuchlej tady. Je tady uvězněný ve zdi. Zmele attacks on lost souls, to je ztracená duše, tak ji vypustíme. New item found lost soul trapped in limbo, freedom all to increase your mission completion bonus. Takže se mi za to zvýší nějaký bonus při kompletování mise, takže jestli nějaký procenta jsou na koncu každé mise, jak jste ji splnili, já nevím, co jste tam všechno našli, tak tyhle ty ztracené duše prostě budou zvyšovat ten počet. A ještě